Fiziho life story a neb jak se stal králem českého YouTube. Dneska se podíváme na příběh jednoho z nejúspěšnějších českých youtuberů, kterého zná snad každý. Tohle je Fizi. Od malého kluka s kamerou až po internetovou senzaci, jaký byl jeho příběh, jak se dostal tam, kde teď je. Začal jako každý, malá kamera, velké sny. Fiziho první videa byly jednoduchá, od vlogů až po prank videa s kamarády, ale už tehdy bylo jasné, že má talent zaujmout. Rok 2018. Fizi natáčí své první virální video a sledovanost raketově roste. Fanoušci ho milují pro jeho energii, humor a kreativitu. A jak roste počet odběratelů, roste i jeho chuť přinášet stále větší a šílenější výzvy. Jedu tam na traktorku a společně s mým otrokem, který mi bude sloužit. Fiziho se výzvy staly hlavním tahákem. Každý týden nové šílenství, od extrémních pranků pro bizární výzvy, které doslova bouraly český internet. Jak rostla popularita, přicházely i první kontroverze. Některým jeho fanouškům i dalším tvůrcům se nelíbily některé Fiziho extrémní nápady. Kritika rostla, ale Fizi se nevzdal. I přes všechny urážky se Fizi dokázal zvednout. Poučil se z chyb a namísto toho, aby ustoupil, začal tvořit ještě kreativnější obsah. Fanoušci ho stále podporují a jeho kanál je teď silnější než kdy dřív. Fizi dokázal, že když má vášeň a odhodlání, můžeš dosáhnout čehokoliv. Co ho čeká dál, to nikdo neví, ale jedno je jisté, český YouTube bez Fiziho by nebyl, co je dnes.